nového spoluhráče, jak se ti s ním hraje? Jasně. To bude těžký. Takže. Co můžu říct? Jo? Jaké jsou pocity po obavě? Já to skvěle zavřel a beci to ubránili, takže to není úplně největší sport. Takže... Jak hodnotíte váš výkon v základní skupině? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, přesně tak. Je to tam! Hej, Gucci, tady na mě se dívejte! Takový nic moc, ale no, to prdele otázky. Nejsem rozhovorový. Je to tam, kurva! Já jsem to mohl říct, že je, protože jsem to dál na romady. Jo, vole! Jo! Už budu vědět. Myslím, že narazíme buď na... nevím na koho. Jo, no, no tak. Ty jsou oba dobrý, tak... Dobrý, dobrý. Úžasný, skvělý, jako... Je to tam! To, co jsme chtěli... Přesně, chtěli jsme... Dobrý, znova, začnu znova. Jo, góly pěkný. Klasika, jako každý rozhovor, vždycky stejný. Jaký je to pro vás soupeř? Pro nás je to... Cítil jsi to třeba ráno v kostech? Hele, já jsem takový nachcípaný, takže já cítím úplně něco jiného. Ale... dobrý, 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 my to ráno uděláme. Absolvovali jste základní skupinu. Jak ji hodnotíte? Alebo tak západní. Tak znova. Ve čtvrtfinále. Hej, jsem tě rozhodil za tím taky, víš? Ve čtvrtfinále. Já to neřeknu už. Už tady jsem půl hodiny a řekl jsem dvě věty. Ještě jsem mě zeptej. A teď jsem to zapomněl. Střih. Střih. Mohli jsme dostat kana. Kdybych to nedal, tak bych byl asi, já nevím už kde. Argentina je po nás dobrý soupeř. Já fakt nevím, co mám. Argentina, to se zeptáš někoho jiného, zeptáš se tamhle straighty potom. Jo, tak další otázka. A borce má, je to úplná, je to super. Další otázka, tohle nebudem říkat. Já ti taky vyspovídám, ne? A teď to otočíme, teď vzpomínám já, tak co? Tak to není moc otázka pro mě. To vůbec nedávají.